tak jsem chtěl už nějakou dobu nahrát takový malinkatý dovětek. A to je to, že jsem se zase jednou hrabal v kódu, protože mě vůbec nedalo jako logicky, co se to děje v rámci toho, že když dochází vlastně k odpočinku v té hře a jak mě to nedovolilo vlastně nikoho obrat z toho důvodu, že skončil vlastně nájezd na tábor, tak se to ukončilo, nebo ukončil se ten nájezd, protože skončil boj a došlo jako pokračování toho spánku s tím, že všechny ty mrtvoly a výbava a tak dále prostě zmizely z povrchu zemského na daném místě a družina se vrátila tam, kde byla původně na té mapě. Jo, ale stalo se mi to teďkom jednou a předtím se mi to nestávalo, tak jsem si říkal, proč se tohle to děje? No, přišel jsem na to, že v té hře je další chyba, kvůli který teďkom docela dává smysl, nebo nedává smysl, ale už vím, proč to tak bylo udělané, že nešlo obírat protivníky, co byli z nájezdu. Takže tady mám pythonovský skript REST na odpočívání. Tady jsem si všiml, že tady je vlastně podmínka, když neexistuje atribut, že se má po nájezdu v rámci odpočinku odpočívat, a nebo pokud je to jako false, což znamená jako nepravda, že se nemá odpočívat, tak se normálně družina vyspí, ale tady je zajímavá tady ta část, že tady je část to jsem si všiml, co to mi taky úplně nedává smysl, nebo nedává smysl, protože je to prostě současné implementace asi blbě, že když je hlavní postava, zvaná alter ego ve všech skriptech, bezvědomí, tak se to nějak specificky řeší, ale když jsem naposledy dostal hlavní postavu do bezvědomí, tak hra prostě skončila. Nedovolilo mi to pokračovat, takže tady to je trošičku jako konflikt. Proč by se tady mělo řešit specificky, jak řešit hlavní postavu, když je bezvědomí, když v tu chvíli hra už byla ukončená, no ale to je taky otázka, no, jenže problém je, že ta hra nemá pořádně zpětnou vazbu, takže já ani nevím, jestli to fakt byla bezvědomí, nebo mrtvá, nebo co, protože měla prostě u těch ostatních postav vždycky, když to skočili životy na nulu, tak byli bezvědomí, měli šedej, spadli na zem a měli šedej indikátor životu. Říkám, super. Prostě ta zpětná vazba téhle hry je docela katastrofální. A nás zajímá tady ta if větev, znamená tady ta celá část, která říká, pokusíme se oživit postavy, které se dostaly během nájezdu do bezvědomí. Což je zajímavé, že tady je jako bezvědomí a tady je vyložené jako oživí, tak jsou mrtví, jsou živí, co to, že je to různě prokombinovaný. Jo? Tady se zjišťuje, kdo může oživovat, takže asi se to bezvědomí bere zároveň jako smrt, čímž pádem zase nesouhlasí tohle s tím částí. Jo? To je prostě nesmysl. Jo, ale o to mi vůbec nejde. A jo, rest rate. To se to přečíst. Tady to revive. To mě taky nezajímá. No, tady je podmínková větev, pokud nemají po nájezdu v rámci odpočívání si odpočinout, tak se provede to normální. A jinak, pokud mají, což znamená, že došlo k nájezdu v momentě, kdy hráč odpočíval, tak se má nastat to, že se provede tohle a get PCs unconscious, blablabla, resuscitace, set state. Aha, takže ono to... Jo, takže is destroyed je vyloženě myšleno, je použito pro objekty v případě, že je to postava, jakože jsou mrtví, a nebo unconscious, takže jsou dva samostatné stavy, bezvědomí a smrt. No fajn, je možné, jak tam má hlavní postava vyloženě zhebla, no. Ale to už se nedovím, jo. Restrate finished, ale nevidím tady, teď mě úplně zmátlo to, že tady nevidím samotný provedení. Jo, ne, to se provádí v rámci tady tyhle metody. To tak trošičku dementně pojmenovaný.
že byl dokončen, ne ale odpočinek, tak jsem to poněd že byl dokončen nájezd na v rámci odpočívání. Tady ta metoda, kdybych si do ní najet, tak předpokládám funkce, předpokládám, že způsobí, myslím, že jsem to i hledal, že způsobí, jo, ten státor se někde volá. Já jsem se předtím na to dělal, už je to pár dní zpátky, takže se docela v tom sám ztrácím. Bohužel tady to není zrovna můj jazyk, který bych jsem měl naprostý like. A v rámci myslím, že tohodle, i když data rest, ne. Tady se provádí samotný toto, takže co se vlastně nastane je, že jakmile je hráč při odpočívání přerušený, protože na něho proveden nájezd, tak se uloží speciální proměna do dat rest after raid o tom, že po nájezdu se má odpočívat. Tady tahle ta proměna se nastaví, ale našel jsem jeden zajímavý další kus kódu, který způsobuje přesně to, co jsme si mohli u nás všimnout, a to je to, že po konci toho nájezdu se nepokračuje v odpočívání. V System Events jsem našel tohle. Já aspoň doufám. Tady tohle. Tady to někdo zdokumentoval, jakože je to hack. Protože někteří hráči mají uložené pozice, kde mají zaseklou data proměnou v odpočívání. Pro odpočívání jako zase má odpočívat po nájezdu jako pravda. Jo, takže tady je nějaký hack pro odstranění toho těm lidem, kterým to nějakým záhadným způsobem zůstalo. A tady tohleto se provádí v rámci, tady jak máme dokumentaci funkce, v momentě, kdy se načítá uložená hra. A tady je, že pokud ten atribut existuje a je pravda, což znamená, že se má odpočívat po nájezdu, a tohle je důležitý, tohle je to sakra důležitý. A pokud zároveň v systémovém modulu je hráč v boji, a tady zápor není. Takže jestli hráč není v boji, tak se to odepne. No, jenže tady tenhle ten hack, který je udělaný, aby opravoval uložený hry, má jeden velký háček. On počítá s tím, že přesně v momentě, kdy je hráč při odpočinku vyrušený bojem, tak přímo ten boj v tu chvíli nastane. Jo? Což by pak seděl tady ten kód, ale takhle to nefunguje. To je celý háček. Ono totiž je tam prodleva. V momentě, kdy napadne hráče při odpočinku, napadnou protivníci, tak je prodleva předtím, než ten souboj začne. Což jsme si mohli všimnout u těch vlků, kde až ty vlci přiběhli ke mně blíž, tak teprve začal boj. No, takže to, co se mi stalo, bylo to, že já hned na začátku v uvozovkách boje, respektive hned po té, co byly postavy vyrušeny při odpočívání, při spánku, tak přesně v tom momentě já jsem tu hru uložil a pokud jí tu hru následně načtu, tak sice mám kolem sebe protivníky, ale ještě nejsem v boji, což znamená, že tohle projde a to, že se má po boji ještě odpočívat, po nájezdu v rámci toho odpočinku, že se má potom znova pokračovat v odpočinku, se tady tímhletím nastaví na nepravda. No. Což je jako, takže to způsobilo to, že jsem byl schopen zůstat na tom místě, kde postavy odpočívaly a mohl jsem zjišťovat, proč je nemůžu vykuchat, pokud to byly zvěřata a nebyl se brát jim zbraně, což bylo u lidských protivníků. Což jsem si tam hacknul. No. Správný řešení, jak by to mělo být, je, že na konci boje, po té, co se ukončí boj, a byl to boj, který byl zahájen v rámci přepadnutí družiny při jejich odpočinku, tak na konci toho boje se má tak jak bych to naprogramoval já, kdybych to dělal, a teď bych to taky asi mohl jako nějak udělat, ale mě se nad tím nechcem otrávit čas a říkám, já v Pythonu v tomhletom jazyce jsem like.
A tady bych potřeboval vytvořit nějak GUI elementy a to vůbec nevím, jak se tady dělá, takže na to seru. Ale kdybych to měl udělat pořádně, a tak podle, jak bych očekával, že to funguje, tak prostě na konci toho boje se to zeptá, chcete pokračovat v odpočinku? Ano, ne. Když budu pokračovat, tak je to tak, jak by to teoreticky mělo fungovat, teď a nefunguje kvůli tady tomuhle háčku s uložením a načtením hry těsně před bojem, ale těsně po přerušeným odpočinku. No a nebo prostě ne. Takhle bych to udělal. Kdybych to měl dělat ideálně, ale protože to dělám hlavně pro sebe. Já si to tady najdu. Pokud je tohleto, když ono se to trikne stejně. Já se v podstatě tady potřebuji dělat return. Já bych se ještě měl podívat, co dělá tady to Restrate Finished, ale vzhledem k tomu, že mě to tady vůbec neproběhlo, přemýšlím, co s tím. Tady je to vrací, show battle panel, fade out. Fade global defines, fade out, start camp. Jo, takže se vypne bojový panel, aby se nezobrazoval. A začne ta grafika, kde jsou kolem tábora. Cancel commands, zone transfer. Co je tohleto? Je to není okomentovaný, že jo? Takže pro všechny postavy v nehráčských postavách, pokud daná postava má atribut přechod mezi zónami a zároveň ten atribut je pravda, snažím se to co nejvíc říkat pro lajky, pro neprogramátory, a zároveň je daná NPC postava aktivní, data rest compassion, tak odpočívá společně s postavami. Stává se neaktivním. To je zajímavé. A zruší se všechny příkazy v rámci těch, který hráč přímo ovládá. Takže v podstatě, když je nějaký společník, který není přímo ovládaný hráčem, tak se v podstatě asi může zúčastnit toho spánku, to je zajímavé. Mě jde o to, abych to, když tohle jenom zakomentuju, abych to nějak nepokurvil. Přemýšlím, co to dělá dál. Ale předpokládám, že to nepokurvím, ale jak já to takové. Ani jak se dělá blokově, seru na to. Dělám to takhle. Tak, zakomentuju to. A tady dám return. Návrat. Protože nejsem zmrt. Sakra. Sakra na entou. Takhle. Dám si tady komentář. Dovolit hráči vzali si předměty po boji. Vykuchat. Skin animal, dejme tomu. Jo, after. Rest, raid, based combat. Takhle. No tady tohleto já si uložím. Ježišmane, tady Notepad++ tohle mě ho dokáže nasat, že tady nemůžu to zadat přímo. No, já si to jdu uložit do složky se skriptama. Už to tam teda nemám. No a to už není důležitý pro tohle video. Toto video je dlouhý. Jestli asi dělám samostatnou pultovou epizodu. Asi tak. Tak ještě vedu zpět. Totiž jsem se dělal tady 0.6, protože už tady jeden mám. Mám to tam totiž ten mod, co mi zvyšuje šance
A když si to porovnávám na to, že dojde k boji a tady je, že přijdu na strážích v normální hře je 4% šance za každou hodinu a v rámci upraveného modu, co jsem se dal, což je tohle, tak při 0 strážích je tady 10% šance každou hodinu. Ale všiml jsem si, že tady se přičítá do hodnoty raid název. Pokud to rest after raid, vlastně odpočívání po nájezdu na odpočinek, v rámci odpočívání, tak pokud toto není, tak se tady přidává hodina. Počet hodin, kterých se má odpočívat plus 1 tady do toho raidu. Jenže když tady tohoto budu mít trvalé zaseklý na true, tak to nikdy nenastane. Já nevím, co dalšího to dělá, něco tady ta proměná raid v rámci odpočívání, jako co v ní je. Tady vím, že se dává na non. No, takže ještě to musím doplnit o to, že co jsem to udělal, jsem to dlouho nepoužil. Jak se to zavírá? Mi fuk. Takže tady a tady se podívám do toho, co jsem předtím používal. Jo, tady se to totiž předtím vyhledával, co všechno to dělá. Já už nevím, jak se tady dostanu zpátky. Já chci spát. No to tu nic není, já na to nějak najdu. Sakra, to jsem si taky měl najít. Ale nemohl jsem. Počkat, teď jsem v rest. To znamená, že tady bych měl... Tady jsou ty zakomentované části. Takže ještě předtím return. Já se podívám, co se děje v rámci rest rate finished, protože to se asi tady nevidím, že by se to nastavovalo. To se to pravděpodobně nastavuje v rámci tohohle. Takže já se podívám. Rest rate finished. Potřebuju skripty původní. Podívám se do původních skriptů, co se tam vlastně v rámci toho provádí. Takže rest rate finished. Called when the rest disruption is over. Ne? Tady ty zajímají, thrown weapons on the ground are considered loot and teleported after rest. Teď už mě to nemusí srát, ale zajímavé. Teď si to nenastavím, že jsem mohl, to končí teda. Or not rest. Tady to je docela, no to je v rámci toho, když tam ten atribut není, ale... Mě zajímalo teda, kde ještě se nastavuje teda tohle. Specificky, jestli to nastavuje na false. Najít souborech. Když zase se mi to přeplo. Ne? Ne, potřebuji tohle. Tak. 3 místa. To je ten hack, ten nás nezajímá tady v tom místě. Tady to je jenom, když to není nastavený na true, když je to nastavený na false, nebo když to neexistuje, tak se ta hodnota přehodí na false. Taky teoreticky. A tady ta třetí, to je něco, co já se... Aha. Rest car ready callback. Jo. Data results system fade. Aha. To bych normálně jen tak nenašel, takže v rámci toho
Jak když jsou postavy připravené na to, aby všechno se dalo do tmy, no. No, to je docela šílený. Takže já si to v tom svým. Hodím sem. Dám na tvrdo. Přinejmenším to později nějak upravím. Ha. Tak.